Člověk by měl vědět, kdy přestat. Kdy se v tichosti odebrat do zaslouženého důchodu. 30 případů není málo. Hezký číslo nakonec. Marku, vy jediný mě dokážete pomoci. Oh. Pro tenhle typ jsem měl vždycky slabost. Jako kdyby vypadla z filmu s Oldřichem Novým. Někdo mě odcizil lva. Azijského nebo afrického? Českého. Jo, jistě. Stříbrného, dvouocasého, ve skoku ve zbroji a s korunkou. Křišťálového. Za hlavní ženský herecký výkon. Když nebudu svého lva mít, bude to moje smrt. Myslela to vážně. Problém byl, že o tuhle sošku stál v branži úplně každý. A hodně z nich by kvůli ní bylo ochotných i vraždit. Musel jsem do terénu. Už jste ho našel. Ko? To zvíře. Lva? To taky, ale já hledám pejska. Al. Slečno, proč si mě fotíte? Ne, já jsem si fotila... No, to by zase nepochopil. Na tuhle čtvrt jsem byl starý. Nazdar, Stando. Přesu, pane Ben. Ztratila se soška. Lva. Český lev, to je na mě moc velký. Jo. A na koho to není velký? Panové, scháním něco křišťálovýho. Tady ne. Tak to vybal. Co o té sošce víš? Nám by se totiž za hranicema moc hodila. On ji teď chce kde kdo. A jak vidím, tak některý ještě víc. Sakra, Fižlové, zdráháme. Haló, jste tam? Pane Nebe, jste mrtvý? Tak už nejste mrtvý. Moc vám děkuju. Jo, to je ta záloha. Vy údajně jdete po jedné sošce. To jo. Vy si jste prý o jednu hodně stál. Možná si to chcete na starý kolena splnit? Já už chci na starý kolena jenom klid. To vám můžu zařídit. Zamří, že mi byste klid měl. Moje jediná stopa bylo Rudolfinum. Musel jsem to aspoň zkusit. Víte, co máte dělat? Jo. Oh, budu rodit, zavolejte doktora. Oh. Nesklamal jsi mě, Marku. Věděla jsem, že mě toho lva opatříš. Pro tebe cokoliv, Simono. Jenomže tuhle sošku může dostat jen ten, kdo si ji opravdu zaslouží. Já věděl, že ji chceš, jenom jsem nevěděl, že tak moc. Dejte mi mého lva, já chci svého lva! Dejte mi mého lva! Lva! A to všechno kvůli kousku skla. Když už jste to tak hezky vyřešil, mohli byste nám taky pomoct zjistit, komu patří ty ostatní sošky, ne? A v tu chvíli mi to došlo. Tohle nebyl konec 31. případu. To byl jeho začátek.